Takže čauky lidičky, konečně tady máme 10. díl a jak vidíte, tak se to tady trošičku vylepšila, aby už jsme měli se kam rádi vracet domů. Takže malinko takhle jsem vydesignovala, hnedka to ukážu pořádně, takhle. Takže mám tamhle okno takový velký, tady jsem se takhle dala krafťák nahoru, nahoře mám i tady zdroj vody, netradičně většinou ho dávám dolů. Pak jsem tady trošičku dostavila ještě tu enchantovací místnost, aby jsme to měli na těch 30 levelů, kterých jsem teda mimochodem ještě ani nedosáhla. Jinak tohle to už natáčím snad, já nevím, asi po pátý, protože pokaždý někde umřu nebo zjistím něco, co je opravdu špatně. Takže jako dneska se mi fakt nedaří, jsem zvědavá, jestli tohle už se vydaří. Pak jsem tady ještě teda trošku předělala takhle tu výpalovnu, aby to jelo přes 4 PC. Ale zase, je to jenom provizorní, takhle narychlo, to už se mi nad tím nechtělo přemýšlet. Snažím se to vždycky nějak vymýšlet podle sebe. A teď jsem to teda nevymyslela moc chytře, ale hlavně, že to jede přes 4 PC, to je hlavní. Já jsem si tady dala vypalovat nějaký sklo, to vám právě řeknu, co jsem chtěla udělat. A pak jsem zjistila, že jako se objevil drobný zádrhel v tom, že některé věci prostě mi tady nejdou. Tak, čím teda začít? Takže tohle to jsem dělala za kamerou. Jo, pak jsem ještě dělala průzkumy za kamerou, ještě jsem byla prohledat trošku svět a fakt jsem nic nenašla, kromě dvou těch podmorských chrámů, ale i ty jsou relativně daleko. Jinak fakt opravdu nic tady široko daleko není, kromě teda krásných panoramat. Máme tady nádherný hory všude okolo, ale to nám je celkem k ničemu, že? A teď vám ukážu, na čem jsem hlavně dělala, aby ten dnešní díl už byl tak trošku jakože lepší. Já radši polezu jenom po žebříku, abych vám to mohla ukázat z vrchu. Vy už to asi slyšíte něco, že jo? Už vám to asi napovídá, něco tam čvachtá. Ano, udělala jsem si tady to, takhle slime farmu, teda nedodělanou ještě. Já se ještě půjdu podívat dolů. Bude tam asi povraždit. Už jich máme teda dost těch slajmíků, my potřebujeme fakt na tu automatizaci těch... Teď mě tady asi trošku dají, tyjo, to jsou ty velké... Ne, nejsou. Tak, pobijeme slajmíky. Už jsem jich tady docela dost pozabíjela mezi tím, co jsem to tady stavila. No. Jo, tohle to můžu zakrejt. To vám tady ukážu, jsem tady dělala takové blbosti. No nicméně, mám tady 6 pater takhle a co my dneska budeme potřebovat udělat, je vlastně tady takhle dát vodu, aby nám to obtýkala, aby nám ty slimíky přiváděla tam, jak jsem byla, na to jedno místo. Tadyhle. A oni takhle poplujou a tamhle se budou hitovat o ty kaktusy. Tohle to jsem vlastně vůbec nikdy takhle ještě nestavila. Já jsem vždycky stavila tak, že jsem podle Petra teda, jsem viděla návod. Takže tam to jako by šlo, že projížděli vlastně pod lávou ty slajmíci a ono je to, ty velký to vlastně přizabilo, no. Takže se rozpadly na takový ty menší a ty se pak zabíjeli pádem. Ale to potom člověk musí tam dole stát a tak jako do nich mlátit a já jsem si řekla, to chci úplně, aby to asi zabíjelo. Zase tak XPčka až tak nepotřebuju, to budeme mít potom u těch pavoučků. Takže jsem se rozhodla to postavit takhle a to jsem viděla na serveru, kde hraju. Takže já uvidím, jak mi to bude fungovat, ještě jsem to neskoušela. Prostě tamhle jsou kaktusy, takhle. A pod, jakoby před těma kaktusama jsou hopry. Takže když tam jakoby najde nějaký slajmík, i ten největší, i ten tři velké bloky, tak by ho to tam mělo prostě hitovat tak dlouho, on by se furt měl jako rozpadat na menší a menší, až z něj budou kuličky. A ty by měly propadnout do těch hoprů a ty hopry by je vlastně měly. To vám taky ukážu, už jsem si tam udělala přístupovou cestu, to byla taky sranda. Jsem tam asi třikrát umřela u toho. Tady vlastně takhle dolů, když skočím. Dobrý, jsem živá, ale to předtím jsem tady asi třikrát po sobě umřela, protože fakt ten sloupec vody, ten musí být větší z té velké vejšky. No a tady jsem se vlastně podkopávala, taky to byla sranda, protože tady všude láva, to už jsme na úrovni asi 8. No a tady mi to vlastně všechno takhle půjde, už tady koukám nějaký sol, já se jenom takhle sem. Takhle se mi to tady bude tohle se tady můžu zastavit. Já jsem tady totiž původně dělala takový tunel,
Hele, já slyším, že se tady... Někde ten kaktus... A do prčic to ne... Aha. Ještě tady nemám někde nějaký redstone. Já tady slyším, že... Se tady někde ten kaktus rozbíjí. Tamhle asi, jasně. No teda jako světlo, ale taky potřebuju. Tak. Aby potřeba ty... Jo, prvdy, mám je. Tak, to je provizorní jenom. Tak, tohle to si vezmu. Tady měl být tunel a tím tunelem jsem vlastně chtěla původně nechat víc ty kuličky, ty slamboly. Na druhou stranu tamhle někde a tam bych udělala takový ten glass elevator, co se dá udělat takhle v té 1.8, aby mi to ty slimeboly rovnou jakoby vozilo nahoru. Jenomže a ještě jsem se tak snažila, ještě jsem byla i vytěžit spoustu písku na sklo, ještě jsem spoustu krumpáčů jsem udělala, vyenchantovala, aby jsme měli silk touch na led. Já jsem právě hledala i ten zimní biom, takový ten, jak se to jmenuje, Ice Spikes, aby na ten tvrdzený led, ale to jsem nenašla, bohužel. A tak si říkám, no tak to udělám z normálního ledu, protože jsem měla za to, že když se dá prostě 9 těch normálních ledů k sobě, takže to udělá jeden ten tvrzený, stakovaný. Ale mně to prostě vůbec nejde a já vůbec nechápu proč. Já jsem prostě měla za to, že to půjde. Takže jsem tohle to musela úplně změnit a necháme tam zatím jenom takhle tu truhlu. No. Takže jsem enchantovala úplně jako docela zbytečně tolik krumpáčů. Jo, tady mám. No, oni jako nejsou nic moc, ale mám tam nějaký štěstí už, tak aspoň, že tak. No, co jsem teda chtěla, jo, nějaký schody si uděláme, aby jsme si mohli udělat. Tady bych si také mohla dát nějaký crafting. To je takový blbý furt tam chodit. No, uděláme si takhle z cihly a z cihel si uděláme, no tak, z cihel si uděláme schody. 40, no, tak radši ještě uděláme nějaký další. Toho máme opravdu teď toho šutru dost a fakt teda to byla opravdu nuda, neskutečná, to tam kopat, ten slime chunk. Je teda super, že ho máme jako úplně pod sebou. A říkám si, nejdřív jsem si říkala, že asi uděláme, jenom tu XP farmu, ale říkám si, ale tak já už ji pak rovnou zapojím a bude. Já tady takhle lítám. Tak, tady musíme takhle vylíst. Tak, tady máme zase dalšího slimíka. Já teda jako nevím, no, jestli toho mám dost všeho. Tohle taky potřebuju, Já si dole udělám nějaký nekonečný zdroj. Jo, tady jsem si nechala nějaký toho železa, už skoro žádný ani nemám. Tak ještě si vezmu tady nějakou tu vodu. Takže jsem jako doufala, že budu moct i tohle úplně automatizovat, ale ono to prostě nevyšlo. No. A kdybyste věděli, proč to nejde, že... Mám za to teda, že se to asi vycraftit nedá, když to nešlo. Pojď sem, pojď. Pojď ty prdělo. Hopky do vodičky a uvidíme, jak to funguje aspoň. Tak. To jsem teda zvědavá. To takhle může skákat v té vodě, jo? Tak jako zatím se tam nehituje. Sakra! Ono ho to tam, mu to tam vůbec neubližuje.
Jako ty mě štveš tady jako? Jo, ale už jo. No a tady jak je to, tak tady vlastně původně měl být ten výtah, no. Ono to časem asi uděláme, ale hold to zatím nepůjde. Tak kolik tady máme bloků? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, jo. No to je zrovna takový docela blbý číslo. No. A teď odkud začneme? Asi odsud bych začala. Dáme vejš. Takže bych to udělala teda. Jo, někde si tady uděláme ten zdroj vody. Kde pak se uděláme? No zatím tady je sopa, když tak udělám na druhé straně. Takže. A ono to celkem jedno, jak to udělám. Takhle tři. Ale tady mi pak bude stát voda. To já necí. Tak šuplav. Jasně no, to by tady pak byla stojatá voda. Ještě tady jo. Jsem to sebrala. Tak. Takže to musí být jenom takhle z té jedné strany teda. Jo. Tak a teď, jestli si to dobře pamatuju, tak mají tady být. To je teda taky podle Pedra to stavím. Že by měly být takhle schody. Takhle by měly být cedulky. Ne. Dan. To nejde na to dát, to si děláš srandu. Jak to? Tady mi nejde spousta věcí, které by měly jít. No konečně, dobrý. Fajn, už jsem se lekla. Tak, a tady by měly být zase bloky. To je jedno, jaký sem dáme, my sem stejně nebudeme chodit čumět. Tak, teď takhle dám pryč. No a vidíte, že ona se pak zatím tady ta voda zvedne a prostě takhle pluje dál. Tady to teda opravdu moc nevychází. Nevím, jak to tady mám teď udělat. Nevím no. Já to nějak zkusím prostě. Jsem nevěděla, že se takhle musí shiftovat u toho no. Mm-hmm.
že by jsem tady takhle dala... To jo, nevím, no. Ale tohle by mohlo jít. Takhle ne. Ne, to bude tlačit tak i tak. Akorát tady zase budu potřeba další. Třeba nějaký bloky. No, takže příště už asi opravdu se pustíme do té XP farmy. Tak to potřebuju. Nejsi, co potřebuju. Slajmíky už máme. Tak a teď tady nějak to vymyslet, aby mi tady takhle jako šli dolů, no, ten prout. Tak možná dáme ty schody prostě blíž takhle, někam. Ne, obráceně. Takže dneska to je teda legrace, už jsem opravdu i to vzdávala a říkám si, já už dneska natáčet nebudu, už prostě na to kašlu. To už vlastně ani nevím, proč mi to ten, jo takhle. Já nevím, co se mi to stalo zase předtím. No to teda nevím, jako, že to je moc blízko, to mi to bude vytvářet takhle to. To se mi nelíbí. To uděláme jinak. Ono by to možná tady šlo takhle jakože. Jo takhle. Je to nevychází. To je blbý. Jaký zvláštní bůh tady. No, bylo to původně takhle, já to takhle nechám. A teď tady prostě to udělám takhle. Ono to jinak nejde, ale. No tak, jeď. Třeba mít trošku přehled. Takže tady je ten. Tak jo, takže tady.
No, je to moc blízko, no. Já to ale nějak vymyslím. Zase vodu. Jinak ty slime chunk jsem normálně našla skrze nějaký slime finder. Já to hledám po každý jinak, ale úplně stačí si do vyhledávače jakoby zadat něco jako slime finder, slime finder a něco vám tam vyjede. Tam pak stačí zadat souřadnice, nebo seed hlavně zadat, souřadnice, když chcete, když nechcete, nemusíte. Hele, já to dám blbě. Já to musím dát až sem. No to možná i půjde, takhle. Ale asi jo, to bude dobrý. No a tam vám vlastně vyjde taková mřížka a tam jsou takový zelený puntíky, takový ty zelený čanky, těch 16x16 velký čtverce. Tak si tam potom stačí na to najet a popsat si ty souřadnice. A pak vlastně těch 16x16, to jsou tady ty plochy, co tady mám a kolem ještě jsem vykopla tři navíc. A aby oni měli právě kam padat a aby kudy mohli takhle týct s tou vodou. A co já teď ještě potřebuju dát tam ty schody. Mám pocit, že něco slyším. Asi to má to být takhle. Asi jo. To udělám? Ne. Na druhou stranu právě. Tak teďko cedulky. Aby jsme měli o co opřít tu vodu. Ne, to ne, tam ji nepotřebujeme. Tak. Tak, jedna, ne, tady. Tady. A tady. Tak, teď ještě potřebujeme to osvítit. Ať se nám tady nespawnou zbytečně jiný potvory. Ono je teda fakt, že těch slimíků mi to jedno, jestli je světlo nebo tma. Ale čím víc tady bude jiných mobů, tak tím menší bude pravděpodobnost, že se spawnou zrovna slimíci. Tak a teďko... To by právě bylo moc daleko, já právě potřebuji, aby to nějak vyšlo. No mi tady, teď mi to tady takhle blbě vychází, no. Ale teoreticky, tady by měly být tohle. To možná i vyjde. Tak jsem se tak těšila na 10. díl a ono mi to jako moc nejde. Jak mi to nevychází. Tak jdem si pro vodu. Tak, ještě pěkný kus nám zbývá.
Takže takhle, takhle, takhle. A teď právě nevím, jestli mi to tady v tom rohu vyjde. No, jako je tady jedna stojatá voda. To se mi moc nelíbí teda. Zkusím ji tam vybrat. Nevím, no. Když tam dám jenom takhle. Ne, to by mi taky vznikla tamhle stojatá, ještě horší. Že bych to tady nechala jenom takhle na ten jeden. Asi jo, to by mi tam potom stojatá nevyšla nikde a přece jenom nějaký proud tady je, aby je to odneslo. Jo, úplně paráda, takhle to stačí. Takže takhle. No nic, tohle asi už je jasný, jak to bude dál pokračovat, to asi víte, takže já to udělám za kamerou a vrátím se. Tak, akorát to zahájelo štěknutí mýho psa, za to se omlouvám, ale opravdu s tím nic nenadělám, s tím štěkáním hrozným. Tak jsem to tady teda dostavila. Doházela jsem tamhle tu vodu, ono to akorát hezky vyšlo. Chvilku jsem tam čekala teda dole, ale ono opravdu to spawnování těch slimů trvá strašně dlouho. Ještě já právě nevím, co kdo ví, že jsem vlastně neřekla, že ty slimové se spawnují jednak v bažinách přirozeně, je normálně na povrchu, a pak právě jenom takhle v takových určených čancích, který právě najdete na internetu, když si to tam vyhledáte v tom Slime Finderu. A vždycky jenom pod úrovní 40, vlastně od úplný nuly pod, po úroveň 39 vlastně, takhle bych to řekla. A pak teda to, že se strašně zpomalu spawnujou, takže jako to bychom se tady asi načekali, než bychom se ověřili, jestli to funguje nebo nefunguje. Pak jsem ještě tam hrotila právě ty kaktusy předtím, protože já jsem do určitý doby fakt dlouho s nima nepracovala. Vůbec jsem nevěděla, že ty kaktusy se prostě nedají dát vedle sebe a nedají se dát ani vedle žádného jiného pevného bloku. Proto tam vlastně musí být tak jakoby našitmo. Tak já si teda půjdu tady něco asi zatím dělat a pak se prostě půjdu podívat dolů, jestli se tam něco děje. Tady už nám zase došlo uhlí. Ach jo, no to je jedno, tak já tady teda vyberu, co tady je. Bude muset jít někam těžit, to udělám určitě za kamerou, někde natěžím něco. Tak, ještě se vyspinkám, protože tady nemám žádný dveře, takže tady na mě může cokoliv vlítnout. Tak, skváme si tady stone, to máme teda hodně a v plánu mám právě taky ještě odizajnovat nějak tu vesnici a začít nějaký obchody, udělali bychom si tam nějaký obchůdky s vybranýma vesničanama. A jelikož nejenom, že je furt nedostatek uhlí, ale taky máme pořád většině nedostatek železa, takže taky v plánu je i ta, tam vlastně nechci. V plánu je i ta Iron Glen Farma, to bude taky na dlouho. Ale priorita teď pro nás bude, aby jsme si mohli enchantovat ty nástroje. Tak bude ta XP farma na ty pavoučky. Nebude to bůh ví jak efektivní, ale bude to dobrý, bude to stačit. Pro ten začátek. Tak, ono se mi to sem úplně asi možná nevejde. Vejde, dobrý. Tak jinak to mám tady řešený tak, že tady v těch dvou, tady nahoru dávám prostě věci, co chci vypálit, tady dávám uhlí, já jsem to chtěla vyřešit fakt nějak líp a nějak mi to nešlo, nějak mi to nemyslelo, ale to se udělá potom taková
ještě suprovější výpalovna, tohle opravdu jenom provizorní. Tak já se tam jdu podívat. Skočím úplně dolů. Nic. Ale někdy právě, když sem takhle přijdu a chvíli čekám, tak oni se nějaký naspawnují a pak to zase na dlouhou dobu přestane. Tak uvidíme. No já nevím, jestli jsem chtěla ještě něco říct důležitýho. Takže takový ty velký nebo takový ty v nejbližší době projekty asi budou buď to takový nějaký menší farmičky. Hlavně ta XP farma, to bude hnedka v dalším díle. To už snad budu mít i nějaký natěžený materiál z té pouště. Mohli bychom už i trošku to podizajnovat. Uděláme si nějaký redstone věci. A pak možná se pustím i do té, buď to, no asi jako první do té vesnice, to asi trošku odizajnujeme. A už bude mít ten pískovec, tak budeme moci udělat už nějaký cesty. Nějaký koleje tam nahoře mám, takže vlastně i nějaký to metro přes ten Nether, protože teda dneska to opravdu bylo docela šílený. Tam běhat v tom Netheru a pod palbou toho Ghasta. Takže tam to už chce zastřešit, no. Já ani jsem neměla sebou luk nic, takže sedím, že jsem to přežila teda zdárně. Tak já to asi zase přeruším a pak už jenom se rozloučím s tím, že to funguje teda, doufám. Tak se ozvu, až se objeví slajmík. Tak jsem zpátky, tak jsem se šla, jsem si nahoru uklidit nějaký věci, vrátila jsem se. Je tady teda jenom jeden, ale vidím, že to prostě funguje, je to dobrý. Asi nějaký minimální slajmík se tady objevil. Takže je to fajn. Ještě jsem zapomněla říct, že vlastně na to spawnování těch velkých slajmů, oni jsou vlastně asi ve třech velikostech, přirozeně. Takový prťavý, ty nic nedělají vůbec, to kdyby za váma hopsali, tak vám fakt nic neudělají. Pak jsou takový střední a pak jsou úplně velký takový. Když zabijete toho velkýho, tak se rozpadnou na ty dva menší a ty se zase rozpadnou na ty úplně nejmenší, když je dáte, zabijete. A až z těch posledních malinkých vlastně padají ty kuličky takový, které jsou opravdu užitečné, jsou strašně potřeba. Bez toho opravdu já bych nemohla tu farmu na ty pavoučky automatizovat, protože na takzvaný lepivý písty je to úplně nezbytně potřeba. Taky se z toho dají dělat vodítka, to je taky strašně dobrá věc, abyste si mohli vodit zvířata a nemuseli je tahat třeba pomocí pšenice a podobně, tak tím vodítkem je to mnohem jednodušší. Ale to jsem chtěla říct, že vlastně takhle ty patra, jak mám udělený, tak jsou vlastně tři vysoký, protože ten největší slime tak je, nevím jestli přesně tři bloky, asi ne, ale určitě je vyšší než dva bloky. Takže aby se tam spawnovaly všechny velikosti, tak to musí být tři vysoký. Nemusíte to mít takhle přesně těch 16x16, můžete to mít menší, ale musí to být prostě někde v rámci toho čanku, kde se ty slimeové spawnou. A takhle je to vlastně nejefektivnější, no. Co to tamhle mám? Tamhle nějaký uhlí, nebo co to je? Že by tam zbylo nějaký uhlí, jo. Nějaký item tam vidím. Jo, a tady se to ještě vykopu uhlí. Tak, vezmu si tady ten zbytek. Takže to je hlavní. Pak jsem ještě si říkala, ono časem budem potřebovat třeba barvený nějaký sklo. Tak si budem třeba dělat ještě nějaký farmičky na kytičky nebo na kaktusy a takový tyhle ty blbosti. Takže uvidíme. Já to asi už pomalu ukončím. Jenom se možná podívám, kdybychom udělali ty kaktusy, aby jsme pro ně pak furt nemuseli chodit. Tak, já se tady zase přidám asi, no, tři uhlí, tak to nemá smysl. Jo, ale ten cobblestone jsem chci dát někam. Tak. Jako to vypejkání je takhle dost rychlý teda. Tak co? Podíváme se tady někde. Kam bychom to mohli dát třeba? No nevím, to asi vymyslím za kamerou. Já se s váma asi rozloučím. Myslím, že už tak to bude docela akorát dlouhý. Takže doufám, že se líbilo.
Mně teda se fakt líbí, jak jsem to tady vymyslela. Ještě ty dveře nějaký potom to chce vymyslet, protože mi se ten vchod tady líbí jako takhle. To zase nechci jako rušit. A ještě to tady samozřejmě celý do designu ještě líp, ještě to bude mnohem hezčí. Takže dneska to bylo v slajmících, takže už máme vlastně první takovou nějakou jako téměř automatickou věc hotovou. Holce nepovedl můj plán to dostávat sem do té truhly nahoru pomocí toho glass elevatoru, pomocí toho skleněného výtahu, ale no prostě netušila jsem, že nejde, nebo aspoň teda nevím jak vykraftit takový ten tvrzený led, no. Takže aspoň tak to máme. Máme už, jsme nezávislí, máme v tomhle ohledu, už máme prostě, nemusíme mít strach o slajmíky. Já vám ještě ukážu, kolik máme těch slime bowlů. No, skoro stáku už, takže to je paráda. To ani tolik nepotřebujeme. Takže já se s váma loučím, díky za shlédnutí, případný odběr a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj.